však drží! Drži, ano, máš! Drž ho! Jo, já si myslím, že jo, ale máte je pomalejší, že poltější, já říkám, že to spěješ, rozberu a půjdete. Tohle to by bylo třeba, tohle udělali nějaký přesně, já doma s tím točím, já všechno a na velkou, na tom velkou pešku, jo, ne na tom na pešku, a takže točím vůbec, ale i na mě. Post! Tak, já bych chtěl, kdybych se tak Počkej, každý to může dělat. Takže to může někdo tomu není. Se nebojí. Taj! Co je ono hlavno? Maskypa! Halo! Ne! Nebrasádu! Já když dám velikost, já toho malýho trčka. Já mám takový jídlo toho kratičky, takže vlastně já to držím na každé straně 30 cm. On když ne. A když by šel náhodou vedle, tak nedomáš. Ten cítí, že nekouší do pečka a nedomáš. I v té rychlosti v tom letu prostě to... To je dobře! Já to taky kolikrát to držím takhle blízko, aby ho mohl točit, tak ho držím hodně blízko. A on vidím to... A teď Lenka zase na zem. To asi nebyl takový problém, ne? Pojď! Taj, ano!